přátelé, my jsme tady zatímco Radek s Milanem a ještě potom s Peťou jeli na výlet, na motovýlet, tak my jsme z posledního účastníka zájezdu. Guten Tag! Tož kurva hoši, guten Tag! Přijde ve plaškách. No to zjí dobře. Takže máme na večer, myslím, dost. Koupil jsem 10 Plzní. Ne, 10 Plzní. Blinkovej. Nevím, je to něco, já to teda viděl. Hele, není to drahý. Já říkám, já musím něco vzít těm klukům. No, některý má dokonce i víc. Pěkný, tyjo, děkujem. Tohle to má 44, hele, tohle to ty má. Bohu. Kolik má to tvoje? 45. Ne, to je 45 bylin. Jo. Kaš, já to nevidím. Tady dole. Ne. Jo, 44, tak ty máš nejslabší. Tak jo, druhý den, sobota. A vyjíždíme na... Míra už přijel z Německa, že vyjíždíme na nějaký okruh po pěkných věcech tady v okolí. Takže razíme na jeden mlýn větrný, pak Bezděz. Co tam máme dál o tom? Macháč a na Hraslup. Tam to bude pěkný, tam se těším. Tady je stavka, no. Prohlídneme. No to jenom nejde. Jo, jo. Tak nakonec to je kusik nahlídli a pán má tady nádhera majitele mlýna, krásná mašina. Kde jsou padáky? Vypadá, že s potákama se tady nepočítalo. Kaž? Když to padáky, je tam pouštářek. No shit, to je nádhera. Dvoumístný pěkně. S čím už tady pan zaklouží nad tím Bezdězem. To musí být parádní. To jo. Takže umíná nečekaně pán nám ukázat svůj koníček. Krásné letadlo. Paráda to byla. Takže další stavka Bezděz, 20 km. Počkej, průjezdní. Kudy je to průjezdní? Tam, jo, tam asi na druhé straně. Já už to vidím. Možná vyjdem s kufrem, možná vyjdem. Asi jo.
No, auto neprojede, ale my jo, chtěl by. Už tam kecá s někým tam, neboj se. Ještě dvě. Tyva, to bude pro ně očistec, tyva, tahle ta silnice, ty vole. Ono tohle má velký zdvih, já jsem jel furt 70 km pro ně. Já už tam musel dát bečku mapu, aby to necukalo, no, víš, jak se... Pro no. Tebe říkám, tyva, vy jste ve dvou. Docela maso. Tady je krásně vidět ten bezděz teda. To je fotka, dokonalá. Mohl jsem měl jet, no. Čumím a... Tak bez jes, hoře prý parkouš je zavřený, tak jsme dostali dole. Tak jsme tady pod hradem oběd a nahoru nepůjdeme. Teďko si vydáme kousek dál, ještě před tím sloupem hradem bude ve skalách nějaký sochy vysochaný. Tak to mrkneme na to, jak to vypadá. To je kruháč, jo? To je kašní, uprostřed kašna. Kašňa? A čo je vojakový kašňa? Kurať. Kurať, všetko kurať. Už jdeme k motorkám a další bude, jak se to ne, skalní hrad Sloup, tak tam se podíváme na oblídku. Jsou krásné skály, ale. To tady je těch hroubenek. No, parádní. Tam někdo koby vitamínice. No, tady se ale tady vlevo je parkoviště. Tady se toto vyjíždí. Nevím, to je placený nebo není. 2 hodiny, asi vyhodí volno, ne? Návštěvě hradu a okolí, návštěvě hradu. Ale jdeme tam, ne? Já bych tam jel. No, tam bychom právě měli nějaká mít. Že je odsud právě krásně vidět. Tady skalní, ne, to je skalní hrad Sloup, jo, skalní hrad Sloup. Teď půjdeme na vyhlídku. Máme naproti tu kopce, aby jsme viděli pěkně ten hrad. Tak počkáme na kluky, až zaparkujeme motorky a vyrazíme.
Jo, tak kudy tady. Pod Kaštelem to vezeme. Takže odjíždíme od sloupu, hrad sloup. A dneska už tady do kempu. Většina se do kempu. Takže půjdeme do kempu a zítra máme ještě 3 místa, které bychom chtěli vidět, tak to dáme na zítřek. Teď už jdeme ubytovat se a nějakou večeru dáme. Tak co můžeme, můžeme. Rovně máme jet stále. Máme jet rovně. A je to nějaké rovně? Jo, Míra tady je, Míra je tady. Míra je tady, tak to je dobrý. Já jdu pro Tomáše, on je na blbě, jo. Jo, Tomáše doleva. Jo, že viděl lidi a za nima. To je možný. Jo, že Tomáš se našel, takže můžeme vyrazit. Já vidím motorku, asi chytne a že to jsme mi to je jedno. Jo, asi něco tam jede, tak jdu za nima. To je úspěšný návrat do kempu. Vymyslíme nějakou večeři. Něco spolkneme. Však měla nejít první, ty tam se parkuješ přede mnou. Pojď tu ještě nejsou, ale dneska totiž. Když tak vystup, prosím tě. Jeli s Kratkou, tak to ještě nestihli, no. No vydá, jsme tady. Hele, už jedou. Hele, co jsme se minuli o pár vteřin. Tak dáme podložku. Krásná práce. Teď. Teď jsme přijeli, no. Tak ty zatáčky a ta krajina, ty skály tam. Tam je to parádní, jo. My tu jeli taky. Jo. A jiným kanonem. Pěkná, byla tam pěkná silnice. Asi jsme jeli souběžně s váma, nejspíš. No, jestli jste jeli přes ráj. Hele, jeli jste přes vesíčku Hřbánky. Hřbánky? Hřbánky bys neříká, ale ráj jo. Hřbánky ne, ale ráj jo. Už jenom náměstí. Aha, tak, hlad je přilečená řízení. Půjdeme ještě vedle, tam nám něco dají. Hlad je přilečená řízení. Ale já tam aspoň boxu nebo něco. No a neděle, poslední den začíná balení. Hromadný, pozvolný. Zase začnou veď zpátky, jak to bylo. Vůbec to nepilo, samý abstinent tady. Tak píše. Příště, no. Dorazit to. Je to bude málo. Balíte?
Balíte nebo valíte? Volna, to by taky zvolna. Tak máme zvaleno. Cože? Zbaleno a vyrážíme. Teď jsme ještě pár míst tady jako Kořínsku, ale necháme to na příště asi. No. Asi určitě, až pojedeme na štět. Takže ještě ty v plánu, s tím, že se zastavíme někde. Tady taky tím místem v Kořínsku ještě. Všechno naložený a vyrážíme. Prše by nám nemělo, tak věřím, že to přejdeme dobře. Míra ladí poslední úpravy. Já už mám rukavice, už mám teplo, měli bychom vyrazit. Takže vyrážíme. Kem všechno. Bylo to pěkný. A ceny jak za bývalého režimu MOLu. No už jede Míra, dobrý to je. Takže pokud jste to viděli sem, tak díky za sledování. Víkendový výlet se vydařil, počasí večer skvěle. Tak zase příště. Ahoj. A díky všem za účast.